Mrtvola v taxíku. Jak se vám ta mrtvola dostala do zamčeného kufru, když klíče jste měl pořád u sebe? Křivé svědectví je trestný čin, milá slečno. Zvlášť, když jde o vraždu. Zavede vyšetřovatele. To kasino je podezřelé. Do pokoutní herny. No, válí se to tam vo vysoký mergle. A dokonce i k pašerákovi drog. Ale s ním není žádná sranda. České kino. A s námi je? Past na kachnu. V úterý ve 20:20 na Joy Family.